houby. To jsou houby a tady nějaký žába, vole. Ten 801. A počkej, tady jsou ještě taky. Vybírá tu desku. No tak jasně, to vybírá tu desku, čekuj. Já jsem to říkal, že to je retro jak hovado. Nice. Co je tam? Nope. Nope. Počkej, to jsou kamna, vole. Tak právě ty kamna mám taky vyfocený, vole. 3 roky zpátky, jo. Najít s tím domola. Začíná být světlo. To je na píču, To je hrozný. Ty vole, dívejte vpravo, teď. To krása. Je ta loď. Ne. Jo, to tady je krásné. Já bych se nedivila, že to by to byly jako, že to byla Itálie. Byl jsi někdy ve zvonici? Byl? Jo? S velkým zvonem? S velkým super. Je to pirát. Jo. Počkej, vole, počkej. Teď pičo. Ten není zralej, vole, tenhle je dobrý, pičo, dobrý, dolů. Dám fík, vole, dáme si fík. Ukaž to. Je dobrý, vole. Úplně parádní. Ty vole, to je pravda. Kámo, jsme teď ukradli fík, vole. Jsi zase pišnej? Jo. Je dobrý. Jak piča. Je to fun. Já jako to věřím, já to mám ráda, ale já jsem nemehl zlato. Tam je město, které už si nepamatuju, jak se jmenuje. Tam jsou Alpy a tam někde jsou Benátky. Tak. A kovboj. Byl autobusem. Není hezká klikaká, jo? Je to hezká klikaká. No, děkuji. Kočka! Nejlepší 3 euro. Jaká je? Ukaž. Chutná to je pomeranč. Kámo, ale brutálně. Tam jsou i pecky, takže to je fakt z jahod. A fakt asi z pomeranče, vole, a fakt z jablka. Fakt z vanilky, vole. Ano. No, bez tak. Je to prej taky hrozně dobrý, vole. Je to strašně sladký. Je to Takže hrozně chálky jak píča. Chálky. Na co koukáš? Co blbneš? Co? To bylo mnou. Je to malinký, ale hezký. A já mám tady krásný plácek. Oh. Oh. Nezdraví. Tak na zdraví. Ty to vůbec neťuká. Já to miluju tu vůni, kámo. Já myslím, že moje jídlo vypadá z vašich úplně nejvíc. No, nejlíp nevím, jestli se to pohne, vole, tak to asi prohodím oknem, ale... To bych chceš platit. Poslat ještě to. Jako mají tady fakt skvělý. Já nevím. Oboje, ožem. Jo? Aby mohl trávit, takže ti nefunguje hlava. A... Já si koukám. Jo? Jo? O, palma. To má staroprameno, vole. A tak máš všechno potom Až tak? Dobro. Jdeme víceméně. Je to hezký.
Je to tady hezký. A tam. Jo, tady už jsme to pláže. Tady je, počkej. Městná občina Koper. Prý tam měla být z těch kruhů trýskat voda. No, tady má být asi taky voda. Tady jenom kaluže. Pítko nefunguje. Trošku bída. Škoda to. Tak tohle je pláž, jakkoliv mi prdel. Za chvíli si tady někdo zlomí nohu. To takové prdele. Ale aspoň je to autentické, to bychom vůbec jako nenašli. No Slovinsko, ty pičo. Hej, tak Tohle zač. hodně neustýme to. Wow. Tak tohle je Slovinsko, dámy a pánové. Tady je fakt jako nebezpečí, ale sesunu toho. Když tady někoho potkat vole do protivky, tak nevím, co máš dělat. No tak jeden z vás touvá, teď záleží kdo. Hej, my jedeme úplně někam dopryč. Úplně do prdele jedem, ale úplně do Vesnice. No, Jako středověký jako vesnice. Ne nás. Ježišmarja. Se tady na nás včera pak koukali. Ahoj. Čau. Jak je, ne? Vyspali jste se? Sorry. Aha, bordel. Bordel. Ne, bordel. Bordel. Otočte se. A tady to musí být po Římanech. Ono to funguje. Let's go. Zkus, vole, jestli tam rostou žábry, tak mi řekni. Ding dong. Ding dong. Ding dong, pičo. Právě něco jako hřbitov, ale to asi nebude hřbitov. Není, to jsou vystavené ty památky. Jo. To je. To prostě části monumentů. To je blbý, že to tam není ani v angličtině. Že tomu člověk fakt nerozumí. Škoda, že někdo neumí zpívat, by tady zaspíval, to by se úplně krásně rozlehlo. Skvělý zlato. A to je ve Slovensku. To je to? To jsou lucerny. Hustá. Tady, pěkně stará. Gladiátorská, no jo. Pav, pičo. To jsou klíče? Kostky. Ty hustý kostky. To je placatka? Špiloní. Nejsou to ty? Špejle, rozumím. To asi neprevede. A není tohle hřeben? To bude hřeben. Aha. Oh. Tak si to přečti. Po Kristu. Tady je mumifikovaná kočka. Gato. Majský Amerika, že jsou. A to je majský, tohle je ruský. Já to nechci... Oh, to se osvětilo. Oh, Kajo. Jo, on je nahoře. Já jsem úplně debil. Já pak tam nikdo není, ne? Poprvé naživu vidím hieroglyfy. A jsou hustý. Ono je, jako vím, že jsou třeba 3 různý typy. Zaprvé se to měnilo časem a za druhé ještě měli nějaký, jako, který používali denně a který používali zase oficiálně a tak třeba. Já s přeženíčkou.
To je držka. To je 2 hodiny. Já jsem to prostě už nevydržel, já jsem měl hladek hovado. Pohodě. Ty nejsou Nice. tady. Tohle je nejlepší carbonare. Všichni jsme se tu shodli. Nechci být to největší vyžírka. Pohodě. Tak jako, ty máš velký hlad, no. No mám kurva velký hlad. Jsou prostě uvařený těstoviny. Těstoviny jak jsou horký. Teď jsme si posypali tady parmazán. Jak se to jmenuje to tvoje? Nemám to čuně, ale to skvělý. Focaccia exotica. Jak? Focaccia. Tak. Focaccia. Focaccia. Let's go. Maperino. Vodička. Jsem našla vás, protože Oče neponadal. Zarez Hranec. Ty pilové. Prostě proč? Umoní, ale. Děkuji. Jo, tak Malbu nebo co to je? Jsi velký. Já ti klidně můžu pustit na play. Ono to pozná jako podle toho množství, jaký tam hodíš. Jaj, to je mega. No my za to platíme, že jo? Ne, lízr ti to dá prostě. Dobrý. Hlavně ochutnávač. Je to moc dobrý. A fakt čerstvě, to je fakt, já moc nemám ráda, jako to samostatně plíka. Stazy na zemi po druhé. Je to vrátilo 10 centek. Na to? Jo, ale já se musím víc podívat, co v té Lublani víc jako toho dělá. Ljubljana, Uhní, moje město, Tržnica, 1993. Yes. A je fakt To krásný. já s tím, ne? Teďka. Jo. Já to vím s tím. Zdroli se jíst. Promiň. Nepoděj, já jsem tak osvěžu. Jejich národ. Tam. Já znám aj skvělej jako tím. Ale hrát tam je. Nevidím. A tak na Instax nebudu fotit jídlo. No tak můžeme si fotit na Instax. Je víc dobrý. No. Kurva, je dobrý. Takže toto je potomek nejstarší hroznů, který jsou v Mariboru. Dívejte, staropramen. Tam máš. Yeah. 6 times. Six time of what? 1.2 deciliter. Yes. 6 times. Oh, so you have 6
Yes, Full not glass. the full glass, not Ah. full glass, half a glass. Half a glass. Okay, just the degustation. Yeah. Okay, so two glasses. Yeah, you need to have two because look, this is Aww, that's nice. Oh no, actually the second is for the second pair. Yeah, we have. Takže, to je na 6krát se to napustí, což tady je dole čip a to jde potom jako suvenýr, že se to může nechat. Počkat na 6krát. Jo. Jo, to je na osobách, ale to zase nemusel. Hej, tady si můžete vybrat, aj? Ty vole. Jedno po každé. Dva, čtyři, Jo, šest. jedno Jo. po každé. Dobré, tak začneme od desátku. A my co? No tak počkej tady. Nebo tak se dělám postupně, ne? Jo, To všechno? Jo, tak to je ochutnávka. Tak jo. Dobrý. Sladký. ale krásně studený. Jo, je skvělý. Co, jahodový? Voní to, která ochutnáte, jak tráva. Je to haler. Hotový je. Jo. Mohli bychom. Jak... Jaká socha, vole, nějaký novorka. A tady pičo leží no mé blok. A je na volno. Kokot, dáme 4 kufru, z toho udělám motor. To tam četla. No, já už jsem to našel, tohle je Main Square. No, je nejstarší víno na Já myslím, že roste tady. Já myslím, že tady to. tam to. No teď uvidíš na vlastní oči. To je prostě svízel. Geranium. To je tak kopr. Ale je žlutý. A nevím, který to je teďka. Protože moje hlava děravá. A tady počkej, že vy, tady hezky se vás. Jo, to je právě to geranium. Pak jsou tam nějaký ty. Mně se líbí tady ty fialový a to vůbec nevím, co je. Je to to. Já vidím, no. To. Jo. To je hrozně hezký, vůbec nevím, co to je. Je to bodla? Ne. Ne, to je prostě normální kytka, fialová a má místo toho květenství, ona už jako asi plodí, tak má takovou kuličku fialovou. Je to jako zajímavé. Tohle jsem věděl a už nevím. Tady toho je hrozně moc. Jo. Jakože některý jsou Adenostilles, některý jsou Thermopilum. A pak máš Hermopilum, Temulum, Thermopilum, tam ten debil a tam ten debil. Tady máš fialovou kytku. Jo, to je ono. To nevím, co je. Když se podíváš dovnitř, tak tam je bobulka taková. Ne, to roste, ono to má květenství nahoru. Co je toto? Vedle Jakože. lidí. Dívej, Ty jo, aha. ono to roste nahoru. Jo, jasně. To je hustý. To je Protože hodně- Co, a co je tady taky? Ono to má jak kdyby... Co je tady to? bobulka, To je víte? normální, co? To je to. Toto. Nevím. Má hrozně zajímavé. Vypadá tak divoký oregano, ale... To taky nevím. Hmm. Jako je spousta druhů, co neznám, takže... A to je moc pěkný. To je hrozně pěkný, jak to má takový špičálek, Jo, jak jo. kdyby. Jako Viděla, koukal jsem na Jo, to? jo. Aha, to je cool, to je mega cool. Teď, a co tam Ne? dělají ti kreténi? To si bereš do, že si to pak to vylisuješ? To hrbáře? No. To víš, pořádně. Mm. A my tady nemáme žádný knížky ani noviny, nic. Jako můžeš to dát do karet.